to je raket nějaký. A nevím prostě, jak donutit lidi a to. Co? Nevím, jak donutit lidi, prostě, jak donutit lidi, aby prostě nekýlovali. Fucking bullet, ty piča. Zmazal už piče. No to nedostal. Mě pušuje Traviska, jsem bral noskop midar. Ale má prostě kanon piče. Co? GG? A mrtko. Přitom. Půjde někdo pro ten drop? Proto jako fakt nikdo nepůjde. Ty tam čekáš, ty vole, čekáš na kořist, jako levhard. Jako já mu dám snipe, jestli proto půjde, a? Jako já myslím, že se obestaví, vole, týpek. Jo, ale on pro ten drop musí jít. Ale já myslím, že se obestaví. On ped... Ne, tady ty lidi nemají moc jak legit. Co stalo? Prostě pednul. On tam prostě nechal drop, ty kokot. On prostě pednul u dropu, nebo co? Jo. Dva king, ne? Prostě vedle dropu baseka, pedne, a chill. Tady si vole, tady si ten strom nechal, mi to taktické krytí, vole. Já jsem tady ty píče od deca. Ty rozmýšláš dopředu, kámo. Kámo, přes se bojím, že tady dostanu mě loot. A musím jít. Potřebuji jít pro ten pad. Potřebuji pro ten pad, jestli tam bude něco. Jestli půjde zóna, tam musím pro ten pad. Když tam půjde ta zóna, musím ticho. Pro ten pad. Drž píčo, ti říkám. To na mě? Jo. Takže tak štuhej. Jebe. Já se takzvaně podle, podle chatu ustřeluju, že jo. Klasicky ústřel už po 40krát v řadě, ty kokot. Kamo, proč tady seš, musíš rotovat. Kam mě se tohle legit nelíbí, já mu se to musím zabejskovat. No, to budeš muset kingu. Kam, že bych ho tam poslal ještě jednomu? Co má píkle? Co děláš ty, prosím tě? Hlavně nic nevymýšlej, ty hlavot. Ty mi postav pet a pedni. Tvoji pedni! To je rozkaz! Hej! Můžeš pednout? Děkuju, vola. Kokot. To víš, že jo, ale... Tady nemám teda akorát vole moc to, no. Moc na koho šutit. Tam nevadí kingu. Načítej se, načítej se. Tohle mám tu bazooku, jestli na to lůžu.
Kamo, ve světě nejsou otevřený ty henchmen čestky. No já jsem taky měl otevřený. To ti zajebalo, kamo, tady je v tom fight těch kráva, ale ani jedna není otevřená. Ale podle mě úplná piča. Ne, no, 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 no. Zajebal, kamo. Někdo padnout? Plánuje někdo padnout? Někde si padou, ale nevím, že... Padou všude doslova. To nabít, a to je free kill. Co je to pušnout? Bohužel na to mám moc malou scope sensku, abych ho snipil. Se vyměnila bazooka prostě za to znovu použití, no tak to je vtip, že jak se mi může vyměnit bazooka, která má použití, kámo, co to je do píče za sraky. Zase zpátky, no to mě pojeb. Ale moc vidí. Vidí. Jako super, no. Dám mu 97 white a cípnu na to, že se mi prostě vymění bazooka, kámo. Já to lečit mrdám. Mě to prostě vymění bazooku, ty kokot.